Takže čusík, já vás vítám u dnešního dílu ze hry Super Meat Boy. Tady to je part druhý. A jestli si dobře pamatuju, skončili jsme u levelu 10. Už tam jsme měli začít. Teď opravdu nevím, jestli si to dobře pamatuju, ale myslím, že jo. A jestli ne, tak už se předem omlouvám. Ano, skončili jsme u levelu 10, takže jdeme na level 10. Tak. A dáme to do 15. No, teď ten jsme vlastně už dali, ale to už je jedno. A jdeme na to. Rychle na to, pojď. Jo, dobře. Masový kluku. Co se zbláznili? Já jsem to dal. Jenže já jsem to... Jak teď bylo? Level complete, super, super. Promiňte. Já vím, že jsem to dal. Ježiš, tady to jsem viděl ve videu, teď nevím, koho jsem koukal, ale je to těžký. Je to těžký. To si děláte srandu. Oh no. Super. Ježiši, proč to padá? Se divím, že nejsem sprostej. Ale už to docela nejde. Jo, v pohodě, jsem frajer, no, to si dáme, že jo. Snad. Nevypadá to tak zatím, no. Yes, děkuju. Ježiši, ne. Proč? Jo, teď jo. Fuck. Bitches. Co to? Promiňte za špatné slovo. Kurva je. Ten debilní oheň. Ježiši. Jo, v pohodě. Takže tady to asi bude jenom jeden level, jak to tak vypadá. Ježiš, proč já tam neskočím, já jsem takový kreten. Jo, v pohodě, pohoda. Za chvilku to střihnu. Co se nedá skočit level, to je asi blbost. Jo, teď jo. Já jsem nespadl do ohně, lidi. Já jsem to nespadl. Oh my god. No, ježiš, co jsem to udělal? Ježiši. Skáky ty kreténe jeden. Ježiš, jak já tady skákačky nenávidím. No jít jo. Ty vole, proč tady nejsou hasiči? Práci, ale nehazej to. Hasiči, do piči. Teď to dáme. Jo, jo, jasný, pohoda. Bude neskutečně dlouhý díl, lidi. Neskutečně dlouhý díl.
Ježiš, já jsem takový debil. Co to prosakruje? Ježiši. Ježiši. Ty vole. Tady to video je 18+. Jestli se rozbil kvůli tady tomu videu počítač, tak budu zažalovávat YouTube. Nevím proč, ale YouTube za to může. Jo, zase jsem tam nespát, ale teď to zase posereme, jako vždycky. Ježiš, já jsem takový čurák. Ježiši Maria. Snad vám to nevadí, že mluvím sprostě. Do píšťaly! Jo, v pohodě. Tady to... Proč? Co to do sakru je? Ne! Takový kousek! Klid! Ty vole, do píšťaly! No už ale chytám nervy. Debilní Super Meat Boy. Ježiši, co jsem to udělal? Co jsem to? No, tak jo, tak to bude docela hard, lidi. Možná teď něco slyší, to se omlouvám, moje mamka vaří. Nějakou škvorkovou pomazánku, nebo co to ty vole, je za hnus. Jo. Ti říkám jednou skoč do toho ohně. Jež to prdele, kurva, to je nemožný. Jestli mi pošlete někdo video, jak jste to dali. Tak já nevím, já mám prostě něco dám, nebo já nevím, já mám něco pošlu, nebo já nevím. Lidi, pro tady ten díl, to je kurevsky všechno. Takže čus!